Velký jarmark tenhle most. Rozverná pouť uprostřed města. Řečiště lidských osudů v kulisách historie. Točil kdy někdo o tomhle mostě film? Tak pomozme. Opatrně. Pátrám v paměti starých českých filmů, ale nic se mi nevybavuje. Že by se filmaři ostýchali zobrazit toto unikum, tak notoricky známé, tak dokonale fotogenické, že to hraničí s kýčem. Nechtěl jsem se ženit. Nechtěl jsem rodinu. Nechtěl jsem dítě. Studoval jsem FAMU. Chtěl točit filmy. Žít svobodný život umělce. V reji krásných žen. V zahradě dobrot tohoto světa. A najednou dítě a svatba. Já a otec. Nevím, co se sebou a ještě vychovávat dítě. Peťo, už jsi viděl moje nový trpaslíky? Fuj, ty mě nebavěj. No tak Peťo. Ach jo. Pojď.
náma být nebo ne? Jak jsem unavený. Tome, já už to takhle dlouho nevydržím. Jak bych chtěl spát. Celý dny čekat, jestli přijdeš milostivě domů. Nic nevědět, nic neřešit. Neumím žít život praktický, rozumný, rodinný. Tomáši, tak řekni něco. Když řekneš, že s náma nechceš být, tak já to pochopím. Já vám už nerozumím. Když jste bydleli u nás, tak to bylo špatně. Teď, když jsem vám sehnala byt, telefon, tak je to taky špatně. Ničeho si nevážíte. Tak jdeš s náma domů, vole. Babi, můžu u vás spát? Nemáš tady věci do školy. A už jsem řekla. Tati. Tatínek je stejně unavený. Ach jo. Martino. Na, vem si to. Mami, neblázněte, to je ale moc. Jenom bebe. Jste hodná, děkuju. Já vám zase někdy nějakýho trpaslíka vymaluju. Jo. No tak to budeš hodná. Marihu a nový dech. A končí všechny otázky. Je jen jedna velká odpověď. Není třeba nic konat, nic myslet, nic psát, nic točit. Co je to za žrádlo, tahle ta sekaná? Co je to za prefabrikát? Nemůžeš udělat jídlo s nějakou imaginací, lososí jazyk nebo nadívaný lanýže. Tak něco prodej a budou lanýže. Moje věci nejsou na prodej. Kdybys aspoň někdy něco kloudného udělal. Co pak nedělám? A ty víš, hovno, co dělám. Zítra mě pomůžeš s věcma na most. Na ten váš most mě dostanete jenom nohama napřed. Nebej těch trpaslíků, tak nemáš ani na tu sekanou. Je svatou povinností klíčařů sponzorovat skutečné umělce. Jenomže já sponzoruju dva darmo žrouty. A to je trochu moc. Kde je ten hovnivál? Kde za smrtí tvoří? Nebo se jenom válí v pelechu jako Oblomov, pane bože? Proč zrovna já musím mít syna s ruskou duší? Kde je tvoje energie? To je skvělý nápady. Ty se hroutíš. Tak to je lepší rovnou skočit z mostu. A na to ty nemáš, sračko. Měl bys si skoupit nový kabát, tohle je hrozný. Děláš mi v tom jenom ostudu, chodíš jak šupak. Já ti koupím nové, já taky boty bys potřeboval. Aby nám ho někdo neokopíroval. A nezačal taky prodávat, co? Zaregistruji ho na svazu trpaslíků. No počkej, kam jdeš? Kdy přijdeš? Já to sama neunesu. Měl bych možná taky pracovat. Nebýt takový ničem a k ničemu. Ale kde mám pracovat? Co mám dělat? Čau, Rejžo. Jsem režisér. Mám tedy točit filmy. Ale o čem? Co koho zajímá? Co mě zajímá? Thank you.
Tome, točíš něco? No, měl bys něco točit, ty vole. Co kdyby jsme spolu něco napsali? Mám v hlavě skvělý nápad. Chceš to slyšet? Ty vole, dobrý image. Žádná inspirace, žádný nápad. Mozek slepený jak noc za okny. Bez pohybu, bez myšlenky. Ani ležet se nedá. Jenom dělat žabičky ze starých filmů. Ty máš zase deprese, viď? Já jsem ti říkala, abys na tu FAMU nechodil. Abys dělal něco pořádného. Máš kolem sebe takový divný kamarády. Nechceš si vzít nové rýl? Tak se najes aspoň. Bože můj, za co mě trestáš? Pejtku, všechno si tady zasral, co to děláš? Fuj, ty prase, prase. Ty jedno prase, prase, ocky prase. Vstávej. Tak sakra, pomoz mi. Já jsem nakonec měla ve všem pravdu. Když jsem ti říkala, že se s Martinou k sobě nehodíte, že je moc lehkomyslná, to jsi mě neposlouchal. Ale když už jste si udělali toho kluka, tak se o něj musíte starat. Ten za nic nemůže. A co tady chodíš v botech? Ty přijdeš, Tomášku, já to tak nemyslela, vždyť já ti rozumím, nikdo ti nerozumí jako já. Nerozumíš, mami, a nikdy jsi nerozuměla. Co to říkáš? Pojď si lehnout. Venku je zima, nastydneš. Víš, jak jsi citlivej, prášky nebereš. Kdy přijdeš? Nikdy, nikdy už nepřijdu. Jsem snad dost starý, abych žil sám a postaral se o sebe. A máma se ke mně chová jak k desetiletýmu. Poznal bych ho po čuchu mezi všema dětma světa. Můj chlapeček. Moje ženuška. Zkusím být zase s nima. Tak, jak se sluší a patří. Já už radši jdu. Víš, to je...
Robert. My jsme byli na vernisáži, tak se trochu pilo. Ježišmarja, to tady mám být jako pořád zavřená a čekat, až se uráčíš přijít domů, nebo co? Kamenný most. Císař Karel vystavěl, dějiny popsali. Dnes v noci přibude další událost. Smrt režiséra. Dýchej. Počáraný. Za bolševika jsme měli právo na deprese. Menzel, Juráček, Forma, než drhnul. Ale ty máš otevřený svět. Tak toč. Na škole jsi měl takový krásný nápady. Měl. Už nemám. Děláte. Ideální místo pro Astermana. Tahle vrba, ta mi rozumí. Řeknu jí, co chci. Vypláču jí svůj žal a funguje to. Někde to tu je, co? Jen to chytit. Prodrat se tou škvírou mezi dnem a nocí. Taky jsem tady sedával. To bylo pivo za dvojku. Jo, za komoušu, to byla magie. Žádní turisti, všude fízlové, lidi zalezlí. A my to rozjížděli. Poslala tě máma, co? Ženská, no. Má o tebe strach. Já například mám tři baby. Dvě děti. A máma to ví? To ví ono. Ani nevíš, že nejsi můj syn. Ale to je vtip, vole. Ty jsi přece můj. Ty jsi po mně. Na Martinu se vysvěl. Ty potřebuješ pořádnou samici. Já vím, bojíš se o kluka. Všichni se furt něčeho bojíme. Naši dětkové se báli, aby rostl komunismus. My jsme se báli, co z toho vyrostlo tenhle kapitalistický křídl. Kde je to pivo? Konec, zavíráme. Vízle! Jsme kecat za komunistů. Okamžitě jde piva! Nemo, táto! Koupíme si lahváče. Budeš něco točit? Američani už všechno natočili.
Tady je film. To je... Měl jsi dělat hlínu. Film je komerce, je tam moc prachu a to hubí duši. Hlína! To je materiál. Jde si dál a dál. Jseš na doraz, nemůžeš. A jdeš ještě dál. Prolomíš se do další vrstvy. Je to nekonečná propast. A pak z té propasti vylezeš mezi tyhle čuráky. A žádnýho to nezajímá! Co je, vole? Jdem s kratkou! Vzal takovou sílu, takovou nezničitelnost, co on za život vypil a nikdy nepřeplavu. A přitom maká. Každý ráno do ateliéru, večer chlastá, pivo a tvrdý. Víte, jen zlomek jeho energie, tak už jsem natočil 10 filmů. On byl vždycky takovej citlivej. Ani nešel na vojnu. Endogenní deprese. Víte, on je po mně. Já mu rozumím víc než kdo jiný. Tohodle skřítka maloval, když byl ještě malinký. Říkal mu tajný kamarád. Víte, já jsem nechtěla, aby skončil jako jeho táta. Já jsem chtěla, aby dělal něco poctivého, co ho uživí. Tady si vyřezal ze dřeva kameru. A tady je s panem Havlem. Jak dělali tu sametovou revoluci? Kolik měl holek? No ta první láska, ta byla nešťastná. Kvůli ní chtěl umřít. Přestal jíst a... Ještě, že jsem měla známýho psychiatra. Kolik měl holek? Ale no, já nevím, no hodně, no. Pořád mě nějaký volali. Pak ho uhnala Martina. Já jsem ho před ní varovala. Bůh, jestli ten kluk je vůbec jeho. To jsou všechno ceny, co za ty svý filmy dostal. Psal teď nějaký scénář? Pořád něco sepisuje, ale co tomu nevím. Jaké je vaše umělecké středo? Co je? Ovlivnila vaše tvorba tvorbu syna? To je Tomášova profesorka. Natáčí o něm dokument. Vaše sochy jsou dosti depresivní. Z jakých zdrojů čerpáte? Promiňte, paní profesorko, on to tak nemyslel. Zajímavé. Kde má ateliér? Daj, děte, chleba.
Hele, Rejžo, co kdyby si natočil ten náš výstup? Potřebuju to prostě od někoho, kdo to opravdu umí, nějak netradičně. Nabídu to ven a příští rok turné po evropských mostech. 20 táců za to. Ty vole, tak 30, no. No dobře, tak 40, ale dejš nejde. Ty seš vůl. Co je? 40 je dost, ne? Nic nechápeš. To teda nechápu. Tady spíš. No to je síla. Kde ten chudák se na takovou samici? Jak může něco tak dokonalýho vyrůst? České ženy. Ženy mezi všemi. Už mi z toho stu nablití. Turisti nařvaní. Uchyláci. Myslej, že za prachy můžou všechno. Že? Nakonec koupí celý most i s váma. Duši to nekoupěj. Duši. Co je to duše? Láďo, sorry. Mrde! Láďo, počkej. Nic se nestalo. Táni, dokud jsi vyšla. Dobrou. Roberte? Ne, už spí. Jsem ve snu, nebo
životě. Jaký přízraky jsem to zase vyvolal. Šamani bosých nohou. To je ten, co mě prodejchával. Zuj si boty a pojď s náma. Most trpí. Čistíme ho a on čistí nás. Jak jsem dejchal, něco se dělo. Jsou světy nad světy. Stačí se jim otevřít. Tohle tě otevře. Rožvejkat a polkruh. Ten kreten, kde zas chrápe. Máme snad zdravýho syna, ne? Prosím tě, jdi pryč. Já si to vynesu sama. Nech toho! Jednou máš něco udělat a naděláš tolik řečí. Tady stojíme. Tady nemůžeme, tady vadíme. Tady stojíme. Jděte dál, tady vadíte. Ty tady vadíš! Všichni tu vadíte! Vexláci, snímanti! Znesvědčili jste královskou cestu! To si ani klobouči nedovolili! Tohle je svatá dlažba! Tady se spásnilo! Meditovalo! Konspirovalo! Havlem celý tepice! Co je, ty čuráku? Nechte to! Nechte se! Vy zlepli všemu! Vy z toho mastu otáhnete, rozumíte? Tak jsem zase doma. Můj táta zabil. Můj táta je vrah. Já jsem ho tam neměla nutit. To už mu nikdo neodpáře. Co mě to jenom napadlo, to je moje vina. Mami, nech toho. Pořád se neobvinuj, tak by se to stalo jindy. Hlavně, aby ho nezavřeli. To by byla taková ostuda. Ani jsem nic nenakoupila, ty máš hlad, viď? Já ti dám peníze, jdi si koupit něco do hospody. Mami, ty sama nemáš. A jdi si lehnout. Tomáši, že zůstane s Martinou, ať jakákoliv, tak už patříte k sobě. Myslí na toho svýho kluka. Dobře, mami, ale jdi už si lehnout.
Máma je doma? Je na stretchingu. Čau, já jsem Robert. Dáš si kafe? Promiň, vlastně, ty jsi tady doma. Haló? Haló? Už tu měla bej. Znáš tu její roztržitost? Tuhle zapomněla kluka v metru a přivedu až dispečer. Co, Péťo? A já si pamatuju, kde bydlíme. No, už jsi velký kluk. Ty, Tome, točíš teď něco? Pamatuju si tvý filmy ze školy. Dobrý. Trochu depresivní, ale dobrý. Víš, já dělám do reklamy. Žádný velký umění, ale taky žádný stupidity. Dělají pro mě všichni mladí režiséři. Vyzkoušej si nový technologie a hlavně si vydělaj. Je, tati, natoč reklamu na Mazdu, jak mi jezdím. No nic, já jdu. Můžeš zůstat s klukem? A stav se. Určitě. Čau. Čau. Hie, koníčku, hie. A ty spíš pod mostem. Pod mostem. Na mostě. V mostu. Uvnitř, on je tutej. Jasně. Jsou tam takový tajný chodby, spojený s kanálama. A ty se tam nebojíš? Ne. Hlídá mě tam takový skřítek, víš? Jako dělá babička. No, podobné. Leze chodbama a táhá lidi do kanálu. A dál? Někoho zabije. Někoho udělá šťastným, jak se mu chce. Já mu by ho taky vidět. No, až trochu povyrosteš. Je. Tati, furt ho smrtíš. Asi fakt páchnu. Jako opravdový homeless. Budu se muset vyprat v řece. Roberte? Nebo tady ve vaně. Martina mi může vyprat. Je to přece moje manželka. Povedz se, co? Ještě nedávno byl takový malinkatej. Chceš se vrátit? Co ten tvůj Pinocchio? Robert? No, miluje mě. Aha. Proč se tak ostříhala? Ty smrdíš. Kdy jsi měla vlasy až k pasu? Dlouhé, divoké, kaštanové vlasy. Ty vlasy mě tenkrát zmámily. A ty její oči. Skořicové. Peťo, aspoň si kousni. Budeš mít hlad. Tak řekni mu taky něco. No to je výborný. Když nemá hlad, tak nejí. Tak co půjdem za dědou? Jo! Musí do školy. Proč? Proč? Proč asi lidi chodí do školy? No jo. Proč vlastně, viď? Jsem chodil do školy 20 let a k čemu to bylo?
Nic jsem se nenaučil, nic neumím. To bude asi tvůj problém. Já taky nechci chodit do školy. Už půl roku neplatí nájem. Vyřiďte mu, že mu ten Sajrajt vyhází. Jsem tu byl naposled. Táta nás do svého ateliéru nikdy nevodil. Nikoho tu nechtěl. Ani máma sem nesmí. Asi, aby jsme ho tu nenačapali s nějakou milenkou. To by bylo strašný. To, abych se potom bála vyjít na ulici, pane doktore. Nevím, jestli to tady pro něj bude lepší. Tady může zůstat až do konce života. No jo, ale hlavně, aby nešel do kriminálu. Já bych to nepřežila, pane doktore. No, musíme prokázat, že jednal v nepříčetnosti. Škoda, že se tady už neléčil. A co syn? Tomáš, že? Jak tomu se daří? Ten odešel z domova. Spí někde pod mostem. Pod mostem? Exacerbace endogenní deprese. Pane doktore, nedal byste mi nějaký nový prášky? Ty, co mám, už nějak nezabírají. Cigaretu. Alenko, moc kouříš. Víte, ty prášky... Je to přece jenom chemie. Ale já to nevydržím, já se zhroutím. Zkuste jinou alternativu. Holotropní dýchání nebo trancovní tanec. Mně samotnému to pomáhá, když mám masivní deprese. Ty štěce vám seberu, pak se pro ně zastavte. Čau, táto. Jsem se ti vloupal do ateliéru. Táto. Bys pro něj neměl nějakou práci? On, když nebude točit, tak zešílí. Nabízel jsem mu reklamu. Nevozval se. Tohle je blbost. On sám nepřijde. Je hrozně ješitnej. Péťo, vždyť to tu zašlapeš. Vy to přetřeme. Klidně běhej! Žádný problém. Flajke, to je drahý. Víš,
On má pocit, že mu všichni ubližují. Bere život jako tragédii. Každá věc je pro něj neřešitelný problém. Konec světa. Jinak dobrý. Nad Prahou poletí kometa. Obrovská. Taková. Je jednou za 1000 let. Jo. Měli bychom si něco přát. Třeba se nám to vyplní. 95 na 100! Už po třetí se mi staví do cesty. Ty její děsivé oči. Taky není moc v pohodě, co to musí být, když se takováhle ženská zavře do kláštera a jen s Ježíšem obcuje. To musím vypátrat. Neměla byste pár korun? Nebo prázdný flašky? Nemám kde spát. Nešlo by přespat u vás? V klášteře. Co se to tu děje? Nějaká kometa poletí. Vrátíš se domů? Do toho Buranova? To radši chcípnu v Praze. Chtěla bych to zkusit na herectví. Neznáš tam někoho? Na herectví se vyserte nahoru. Tak co mám dělat? Do smrti pouštět ty hnusný buble? Poklona, pane režisér, je to vy? Už ani nevím, pane prezidente. A co film? Chystáte něco? Film, to je marnost. Važte si to, že můžete svobodně tvořit, když vás udělají prezidentem. Proč vlastně něco tvořit? Proč vlastně? Tak, mnoho štěstí. Ty znáš prezidenta? To je tak skvělý člověk. Proč jsi mě nepředstavil? Protože je na blondýnky. Dostanu jí. Rovnou tady, na mostě, uprostřed lidí, v srdci Evropy. Já mám pocit, jako kdyby vůbec nežil v realitě. Nekouká na nás jako na lidi, ale jako na nějaký herce ze svého filmu. Jako bychom ho zajímali jenom do scénáře. Jakýho scénáře? Já nevím. Žije ve svém vymyšleném světě a nikoho tam nepustí. Ty jsi štír, viď? Jak jste to poznala? No, máš takový tajemný oči. On je blíženec. To je vzdušný znamení. Byl tě hodně nevěrnej? Já o tom teď nechci mluvit. Je to někde pustí. Budete to někde pouštět? Ale kurva, to je studijní materiál. Byl mi nevěrnej. Že má kolem ženský, mě by to nevadilo. Jenom kdyby trochu, kdybych cítila, že mě vnímá.
ty kretene. Je, tatínku. Je, Peťulko. Jak to, že nejsi ve škole? Jsi blbé, je sobota. Jo. Hej, mám na kolo, chceš ho vidět? No jasně. Hele, to mi koupil Robert. No, hezký. To je tvůj syn. No, to je můj Péťa. To je Bublina. Ahoj, Bublina. Čau. Tati, půjdeme za skřetem. Před setkáním se skřetem musí každý bojovník podstoupit očistu živlem vody. Troufáš si? Troufám si. Za všechno může vlastně jeho máma. Pořád ho hejčka, rozmazluje, chrání. On je na ně hrozně fixovaný. Prostě není schopný normálního života. Ježíš Maria. No to snad není pravda! Okamžitě vylezte! Slyšíte? Pojďte sem! Taková sračka! Mám opravdu haraší! Vy jste se zbláznili! Jestli se nasyneš, tak ještě nařežu. Kde máš věci? Obleč se a jezdí na kole, se zahřeješ. Ty brzo skončíš v blázinci. A kluka už nikdy neuvidíš. Už tě ho nepočím, s tím nepočítej. To je síla. Jako kdybych byl lehkej, dutej, průhlednej. A necítím vůbec tělo. Ty necítíš vůbec nic, protože ty vůbec nejsi, nejsi chlap, nejsi nic. Zítra přijď na večeři. Bude tam i Robert, tak si to všechno vyříkáme. Dnes už víme, co způsobuje jejich jemnost. Ztrácejí přírodní ceramit, který jim dává sílu. Celý svět je tam kdykoliv. Silnější, lesklejší. Teď nebudeš spát. Já nespím. Hele, to je moje reklama. Fuj, to už znám. Prdele, nečum na to pořád. A proč? Pojďme se na celou věc dívat pozitivně. Řešení se určitě najde. Ježišmarja. No samozřejmě to nemusíme rozhodnout dneska. No to teda musíme. Já už tak ležit nebudu pořád v nějakým provizoriu. Také to rozhodne Peťa. Kolik chceš za tatínka? Oba dva. Ty nebudeš kupovat auta a ty budeš se mnou za skřítem. No, tak vidíte, žádný problém. Hele, já mám ještě něco faťasu, víš? Tak... Říkal jsi, že budeš mít čas? A nemám teda jít já? A Pinocchio tu zůstane. A vypadněte. Oba dva! Je mi z vás nablití! Tak vypadněte! Jedu na malou stranu! Nechceš někam hodit? Taky bych chtěl jednou vyrobit celovečerák. Ale to musí být biják. Zásadní téma. Film, který má šanci venku. Mám na stole hromadu scénářů. A jeden z nich je docela zajímavý. Je o Karlově mostě a rozervaném režisérovi, který tam hledá nějaký tajemství. Jak mám vědět, co je zásadní téma? Poslyš? Co je celosvětový problém? Zkus něco napsat. Je snad můj život zásadní? Jsou příběhy, které zažívám, celosvětové? Otevřeš a píšeš.
Tohodle maloval Péťa. Jo, no ten je krásný. Toho prodávat nebudu. Péťa ho vlastně ani neprodává. Tržnici vůbec nejdou na odbyt. To se s mostem nedá srovnat. Robert má všude známý, možná by vám ten most nějak zařídil. No. Ne, mami, já nechci. To. Ne, mami, já nechci. Mám dost, já mám teď práci v reklamní agentuře. S Tomášem si už nevídáte? Tak občas přijde, ale je to k ničemu. Víš, Martino, já ti do toho nechci mluvit, ale zkus to s Tomášem ještě vydržet. Už kvůli Péťovi přece nemůže mít dva táty. Já jsem se vám vždycky obdivovala, mami. Fakt. Ale já na to nemám. Martinko, my jsme tady proto, aby jsme mužský podrželi, i když si to nezasloužejí. Jsme tady proto, aby jsme trpěli. Jupi, já jsem ve filmu! Jsem ve filmu, jupi! Jupi, jsem ve filmu! To říkal ten šamán. Rozžvejkat a polknout. To tě otevře. Počítač a houby. Spojení technologie a šamanismu. Za týden jsem napsal celý scénář. A je tam všechno. Tak, jak to je. O šíleném otci, o hysterické matce, o Péťovi, který má dva táty,
o Karlově mostě a jeho kejklířích, o šamanech a jeptiškách, o magických houbách. Je tam zakletej celý kus života. Strašně moc postav. Je to zmatený, přehlcený, ukecený. A hlavně to má hrozně negativní. Kdo se na to nemá koukat? Lidi chtějí srandu. Přijdou urvaný z práce. Potřebují oddech. A ne takovouhle temnotu. Chtěl jsi zásadní film. No dobře, ale s pozitivním posláním. Zkus se na to ještě podívat. Co vy tady děláte? To co vy, paní režisérko? Žebrám na film. No dovolte, já nejdu žebrát. Jsem objednaná. Co s ním máš? S kým? To byl můj nejhorší žák. Naprosto bez talentu. Naprosto bez fantazie. Formální, povrchní. Nesu ti poslední verzi. A už to nepřepisuju. Víš, co to je za práci? Skurvený kopíráky. Pište na počítači. Ušetříte čas? Za komunistů vzniklo 30 filmů ročně. 30. A dneska je tvojí morální povinností za ty prachy, který jsi si nahrabal, sponzorovat český film. Co chceš s těma milionama dělat? Další miliony? Zítra mám casting. Nějaká reklama. Ale budou prachy. Reklama? To tam dám taky. A dáš mi tam nějakou roli? A uhraješ to? Uhraju všechno. Tak říkej, uhraju všechno. Pěti způsobama. Já uhraju všechno. Uhraju všechno. Uhraju všechno. Uhraju všechno. Uhraju všechno. No dobrý. Máš tam hlavní roli. Hele, proč jsi odešel od Martiny? Prudí, manipuluje, vyzvídá, vymezuje, sleduje, vyžaduje, vychovává. A jak ty bys si to představoval? Třeba tak, že bych měl víc žen najednou. Každou na něco jiného. To jako víc ženských i v posteli? No hlavně v posteli. Tábor nebo co? To se jde dělat do lesa tyhle ty věci. Tady je historický centrum, tady nikdo nebude čuchat vaše výkaly, umělci. Akorát hlastat, prcat a vraždit se navzájem. Občanku, no tak slyšíš nebo co? Mám sundat psovi náhubek, to chceš? Tady to je oheň, to tu nesmí bej! To tu nesmí bej? Chceš taky? Běž! Běž si! Viděl jste takovýho kluka v černým kabátu? Někde tu spí. Jo, hejža, mám. Mohl byste mu to dát? Už je chladnou od vody. Víte, že jo, si ho uvidím.
Dík. Co to tu celý dny sepisujete? Scénář. Na film. A o čem to bude? O mně. O vás. O tomhle městě. O Bohu. Tak to bude hezký film. Budu se za vás modlit, aby se to podařilo. Já vám dám za to roli. No, vy máte nápady. Magické houby zase působí. Přímo v Božím stánku. To je výzva. Dva tisíce let pod mocí Krista. Zakletí doslov ďábel, hřích, vina, zákon, nesmět, stydět, poslechnout, zpovídat, povědět, soudit, odsoudit, upálit, trest, trpět, trápit, kříž, ukřižovat, umučit, umrtvit, kacíř, katolík, katovna, kat, kazat, kázat, zakázat, odepřít. Péťo. Hele, Péťo, chceš? Já ti koupím taky auto. Opravdický! Malý, ale opravdický. S volantem a s motorem. Wow! Nemohl bys pomoct Chýně na ten most? Já už ten její útrpný výraz nesnesu. Pořád se tváří, jako by měla umřít. No problém. Všude jsou lidi. A ty lidi něco potřebují. A když to pochopíš a dáš jim to, tak jsou tvoji. A co potřebuju já? No, to kdybych ti řekl, tak bych o tebe možná přišel. Chceš, tak si to přečti. A co se na to pojat rovnou? Můžem k Větnamcovi na pivo.
Ty piješ? Já se ničemu nebráním. No problém. Je ptíška. Já tomu nerozumím. Nemusíme všemu rozumět. Proč je to tak bezvýchodný? Proč ty lidi ukazuješ jen z té horší stránky? To prdele, chceš to točit nebo ne? Počkej, sakra. Já mám rád ty filmy, co jsi dělal. Ale proč je tohle najednou tak zlý? Já nevím, kde je zlo. Kde je dobro. Opravdu nevím. Rozumíš? Ten biják spolu natočíme. No jo. No problém. A o Péťu se neboj. To uvidíš, kdy budeš chtít. Znovu procházím text. Něco zkrátím, něco natáhnu. Aby to mělo ten správný rytmus. Aby to šlapalo, jak touží Robert. A pak si to natočím, jak chci. Scénář není film. Je to stejný, jak za komoušů. To jsem taky psal dvě verze. Jednu pro cenzuru, jednu pro natáčení. Je čau, Tomás. Je Tome. Tak jsem nakonec tu reklamu dostala. Přijdeš se podívat na natáčení. Tomás, na podzim chystám celovečerák. Nechceš mi tam asistovat? Akce. Stop. Dobrý. Je to hovno dobrý. Je to pomalý, líný a blbý. A některý ty holce vykoukly z pěny prsa. To by mi klient nevzal. Udělej si něco. Děvčata. Je to líný, pomalý, blbý. A který tam vykoukly z pěny prsa? Kdo pak je tu má takový... No, já si myslím, že mám takový dost výrazný. Masker. Masker. Tady. Máme už vůbec skoro žádný peníze. Já bych si chtěl sednout ještě jednou na tohle. Kor na tohle sto, ještě jednou. Po natáčení. Nazdar. Už mi z těch reklam jebne. Tak jsem zařídil mámě ten most. Přijde jí to písemně. No a ten tvůj scénář. Už je to skoro ono. Akorát ten skřet. Co to je? To je nějaká vize? Nebo ďábel? Co tím chceš vlastně říct? Jsme tu na dovolený nebo co? Kde je režisér? Ano, tady. Za co tě platím? Abys to exhiboval. A toho skřeta z růž. Přepiš konec a bude to, myslím, OK. Uvidíme se na parníku. Bude tam spousta bohatých a vlivných lidí. A na konci, bohňostroj. No, to si smrti pomohla. Místo trpaslíku maluješ bradavky. No, aspoň seš mezi lidma. Jestli jsou tohle vůbec lidi. Venku je zima. Nastydneš. Thank you.
Ale proč se s tím taháš? Slyšíš? Mami, vytěl jsi s tím. Dej vám pomoct. Vlastníci, zasraný. Mami. Mami. Hej! Zavolej sanitku. No dělej do prdele! Mami, řekni něco. Mami, řekni něco. Podívala se na mě. A taky na mě čeká. Tak proč se jí bát? Vždyť se nic špatného neděje. Člověk vyroste ze země a do země se vrátí. Gratuluju, vole. Tak prý máš prachy na film. To je skvělý, Tomáš. Fakt to ti přeju. Ahoj, Tome. Tak prý máš prachy. Prý budeš točit. Kurva! Okradl jsi mi můj scénář. A prodal jsi svou starou a syna za skurvený milion, ty kurvo! Nechte mě, mi kurvo! Tak, babi, dost, nebo tě hodím do vody! Gratuluju, Tome! Na závěr večera mám pro vás přichystáno, pánové, ještě jedno překvapení, ale to by... No, je to nakonec. Tvoje manželka. Ještě. No problém. Pánové. Peťa je u vašich. Jo. Martino. Já jsem takový debil. Moc tě chci. To by se nedá věřit. Potřebuju tě. Opravdu tě potřebuju. Svlíkni ten smradlavej kabát. Chtěj se s tebou seznámit. Jde o velký balík. Zase seš nalitej, co? Pojď sem. Pojď sem. Hej, Tomáš, neblbni. Teď ti to teď celý pokazit. Martino? Co můžu ještě pokazit, když už jsem všechno zkazil? Chceš se prát nebo co? Ale český chlap se přece nepere, v českém filmu se nesluší násilí. Ale mě je to uprdele, já ho klidně zabiju, klidně ho roztřískám, Pinokia. Nechte se, slyšíte, nechte se! Běžte, jeho rozmlácená držka vyjde zítra na titulní straně Blesku. Dokonale sehrané.
brilantně zrežírované. Můžu být se sebou spokojen. Tak co se dneska naučil za sprosťárny? Hovno, prdel, kurva, píča, všechno znám. Výborně. Tati, půjdeme za skřítkem. Jdeme domů. Žádný skřítok není, viď? Hele, já sám to taky nevím. Tak ho jdeme vypátrat. Ale neřekneš nic mámě. Jupi! Vidíš? Nejde to. Asi to ze spoda drží. Tak co je to tady? Slíbil jsem klukovi, že ho vemu dovnitř, do mostu. Popčanku. Mr. režisér, co točíte? Nic, nejsou prachy. To znám, my tady s kolegou si občas přivyděláme v komparzu. Tati! Tati! Tak, ustupte. Pojď. Hele, vemte si baterku a hned se vraťte. Jinak z toho budeme mít oplejtačky. Co se stane, až ho potkáme? Bojíš se, víš?